Nová kniha pana Jaroslava Dvořáka se jmenuje Procházkou po zaniklých obcích Ralska. Několikaletá práce, sbírání vzpomínek, pamětníků, ověřování fakt to všechno za knihou stojí. Abychom nezapomněli. Procházkou po zaniklých obcích Ralska. Tak se jmenuje Nová kniha pana Jaroslava Dvořáka, kterého já mám u mikrofonu. Dobrý den. Dobrý den. Uh... Nová kniha. Chtěla jsem možná říct, byla napsána, ale ona možná i tak vznikla. Kde byl ten prvopočátek, pane, pane dvořáku? Protože jsem ještě za socialismu dělal chvíli vojenských lesů a dostal jsem se do toho prostoru. Potom po 90. roce, když bylo možné tam výjíždět, tak jsem tam byl několikrát. No a následně už asi 20 let. Mám povolení od vojenských lesů a mapuju zaniklé vesnice. Dotýká se vás to třeba nějak osobně? Je to uh, ten prapůvod z rodiny? Nebo to byl jenom zájem, že jste tam viděl nějaké sutě, možná zbytky ještě těch vesnic? No, z rodiny to nebylo, ale tak trošku, tak trošku to bylo. Uh, tajemno, který, který tam z toho dýchalo z těch zaniklých vesnic. A potom jsem jednou slyšel osud jedné rodiny, která byla odsunutá a tím vlastně započal můj zájem o historii těch vesnic. Do jakého období se ta kniha stylizuje? Kde jsou vlastně ty vzpomínky? Kde začínají, kde končí? V podstatě se jedná o první republiku až do odsunu Německého obyvatelstva. Vy jste mi říkal, že to jsou vlastně vzpomínky obyvatelů, kteří tam žili. E, podařilo se vám, což si myslím, že není ani moc možné, podařilo se vám najít každého z každé vesnice, nebo už to potom byly, třeba moje teta tam bydlela, my jsme tam chodívali do školy? Z každé vesnice ne, ale e, pamětníků z kraje bylo, bylo hodně. Mm -hmm. Takže jsem si je tam do těch vesnic vozil a e, oni mi vypravovali příběhy a ukazovali, kde který dům stál, kde byla škola, kde byla kaplička a takový ty pamětní hodnosti těch vesnic. Kolik těch vesnic je? Máte představu, kolik je v nich popsa kolik je popsáno v knize vesnic? Budu říkat, že kolem 25 vesnic a osad. Vy tam dneska se spolkem Historie Mimoňská děláte i výpravy nebo návštěvy, procházky pro širokou veřejnost. Děláme vycházky jednou třeba za dva měsíce, vytipujeme si jednu nebo dvě vesnice a zájemci přijedou do náhlova, odkud začínáme. Začínáme vlastně tím, že si tam dáme pravou brazilskou kávu a pak jedeme do těch vesnic, kde si prohlížíme fotografie těch původních vesnic a po případě se snažíme ještě najít podle, podle základu některé domy, hostince, školy. A když máme štěstí, tak tam mezi účastníky jsou i pamětníci nebo potomci pamětníků, kteří nám e, o té historii ještě něco řeknou. Když jsou to potomci, orientují se v tom ještě, protože už se to pomalu ztrácí, že ty vzpomínky přece jenom, když vám někdo. Říká nějaké svoje vzpomínky, zážitky, tak to, co vy si z toho pamatujete, je možná, že vás babička držela na klíně a vykládala, kde bydlela a kde to tam, jak vypadalo. Je to ještě pořád nějakým způsobem orientované? Drží se to nějak reality? Zjistil jsem, že pamětníci si někdy, někdy už nepamatují úplně všechno, ale byli i pamětníci, kteří přesně a na jistotu šli ke svýmu rodnému domu, přesně věděli i situace, které tam vznikly při tom odsunu a docela poutavě vypravovali, když se museli loučit s tím svým domem. A teď vzpomínám na pana Bureše, za kterým jsem byl u turnova v jedné vesnici, když vypravoval, jak se seděl na kozliku a odjížděl s části majetkem a brečel. Pane dořáku, já se vrátím ještě k té knize, protože uh, vy jste tady teď i řekl takovou docela uh, takovou plačtivou vzpomínku nebo něco, co nás určitě zasáhlo a bude nás to zasahovat i ve vaší knize. Ale pozbírat vzpomínky za vzpomínky lidí za 20 let je jedna věc a dát je do nějaké čtivé podoby je věc druhá. Pomáhal vám někdo vůbec to nějak dát dohromady, zeditovat, napsat, zkontrolovat? No, text jsem napsal sám, ale pochopitelně jsem se obrátil na odborníky, kteří to se snažili upravit, ale pořád v tom vidím jenom amatérský Povídání, ale protože jsem, protože jsem se snažil za celou tu dobu sehnat někoho, kdo by to zdokumentoval, ať už třeba televize česká se mnou natáčela tam šot, tak jsem několikrát i upozorňoval na to, že to pořád není ještě zmapovaný, ale nikdo ten zájem neprojevil, aby se ta historie zdokumentovala nějak výrazněji. Tak a teď máme před sebou knížku, která, neříkám, že je úplně malá a úzká, protože si myslím, že to muselo být hromada práce, ale bude následovat i nějaká další. Říkáte si teď třeba, jú, tohleto jsem tam nedal, nebo teď jsem si něco nového dozvěděl, mohl bych udělat pokračování? No rozhodně nebude, pokrač nebude žádný pokračování. Pochopitelně jsem, se, pochopitelně jsem si uvědomil, že jsem tam spoustu věcí nenapsal, ale musel jsem taky asi 15 stránek textu vypustit, protože někteří pamětníci, když viděli, že se chystá pro vydání toho textu a toho, co mě vypravovali, tak nesouhlasili s tím, aby to bylo zveřejněno. Což tedy nechápu, ale bylo, byla to jejich volba, bylo to jejich rozhodnutí. Takže asi o 15 stránek je ta knížka uší. Kdo vám pomáhal s náklady? Je to celé ve vaší režii nebo byl nějaký sponzor? Je to celý v mý režii. To se dostáváme k okamžiku, kolik kniha stojí. 170 korun. Já tady mám i poznámku, kde ji můžeme koupit. Vy mi potom, nebo můžete mi říct některá místa v Mimoni, ale jinak to je na stránkách Spolku Historie Mimoňská www.historiemimoni.cz, kde je na lenka.fogl-seznam.cz možnost si knihu objednat a potom ještě na některých místech v Mimoni, která jste mi řekla a možná nejen v Mimoni. No, je to Unibazar. Tuhle tu distribuci zajišťuje paní Lenka Špačková a k dostání ta knížka je v knihku pectví ve Bělé a pak v Michově Hradišti. A v Náhlově? A pardon, a v Náhlově. A v Náhlově v muzeu vystěhovalectví v Náhlově.